Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Microsoft Simulatoru. A dneska poletíme z Paříže do Toronta. Dneska jsme po dlouhý době zase v Paříži. Nebo zase, my jsme tam moc nebývali. Mám pocit, že jednou jsme letěli z Paříže, nebo spíš do Paříže jsme letěli. A z Paříže jsme nikdy neletěli, takže... Jo, dneska je to poprvé, dneska to bude dlouhý let, 7,5 hodiny. Z Paříže krásně do Toronta, do Kanady. Tady s Boeingem 787-9 Dreamliner Air Canada. Tak jo, vůbec to nebudeme zdržovat, vrhneme se na to. Takže letiště Paříž LFPG. Letiště Toronto máme Charlie Yankee Zulu. No a requestnem si tu náš flight plan, aby jsme to zase nemuseli vypisovat, protože je to strašně otravný. Tak můžeme dát load. Potvrdíme krásně, že tu dáme runway, tu máme dneska 08 levá. Tak, teď půjdeme na departure arrival, jasně 08 levá. A sit máme opal 5H. Tak, teď můžeme jít na arrival, dneska máme dráhu ILS 23. A star máme IMEBA 9. Tak, ještě zkontrolujeme routu. Tak a takovejhle krásně máme arrival. Nic special, jenom pár zatáček a hned jsme tam, takže za mě suprový. Takže cosindex máme 15, reserve 2,1, cruise altitude máme 3,8,0. Tak můžeme jít sem a dáme tu tady performance a tady si vyplníme ty rychlosti. Tak a V máme 150, rotate 154 a V2 161, klapky máme 10, no a select temperature máme 50. Takže to tam krásně zadáme. No takže takhle bychom to nějak mohli mít, takže můžeme zapnout window heaty, můžeme zapnout i fuel pumpy, no a můžeme startovat APU. Jo, já vlastně zapomněl, že tam můžeme dát v tom tabletu tady send output, takže jsem toho já debil vyplňoval, sorry. No ne, vole. Každopádně teď už bychom to teda měli mít podle toho tabletu snad teda už dobře. No my jsme to asi měli dobře i předtím, ale já jsem to tam zadával ručně, což jsem nemusel. Tak ještě QNH 1019. Tak ještě tady dáme rychlost a výšku. No a já si myslím, že můžeme pushbackovat. Takže jetway pryč prosím a dáme tu prepare for pushback and departure. Tak a my budeme chtít pushbackovat doprava. Tak to tam, aby jsme mohli jet tam na tu dráhu. Takže odbrzdíme, no a můžeme zapínat motor číslo 2. Jojo, už to vrčí. To je zvouček, panečku. Každopádně můžeme zapínat. Tak, pravý teda máme nastartovaný, takže můžeme jít na levej. Tak, můžeme zapínat. Tak, levej máme taky nastartovaný. Takže zapínáme peky, zapínáme i logo lights, wing lights, strobe lights, ne, to ještě ne. No, můžeme vypnout APU, klapky na 10, uděláme rovnou flight control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left,
Cool, rather, right. Tak, já jsem tady úplně zapomněl na checklisty. Pre-flight to teda máme, before start. Passenger science jsme měli, to jsme taky měli. Take-off speed jsme taky měli, CDU pre-flight jsme měli. Streamem bohužel tady neumím, nevím, jak se to dává. Nevím, jakoby, jak se pozná, kolik ho mám. Taxi and take-off briefing completed. Before taxi, anti-ice auto, recall checked. Auto brakey RTO, flight control checked. Ground equipment clear. APU off. Checklist completed, before takeoff taky máme flaps, no takže pohoda. No takže můžeme v klidu asi už jet. Zapneme teda ještě taxi light, no a odbrzdíme a jedeme. Tak jo, my tu momentálně čekáme, protože tady před náma jede letadlo na take-off. Tak my jsme tady zapli krásně strobe lights, runway lights, landing lights a vypli taxi, koukám, že asi všechno. Takže nebudeme to zdržovat, 50%. Stable. Touga. Něco mi tam svítí červeně, co to je? Něco jsem zapomněl. Nevím, já to teď řešit nebudu. Rotate. Positive climb rate, gear up. Tak, můžeme tam dát autopilota, flaps 5, flaps 1 a flaps up. Tak, my můžeme vypnout runway light. No a to je asi všechno, co teď můžeme vypnout, teď asi nic. Tu svítilo něco červeně, nějaký stabilizer, že jsem něco měl, já jsem to moc nepřečet. Když tak mi můžete do komentářů dát vědět, co to bylo. Tak 10 000 stop, vypínáme landing light. Koukneme na checklisty, before takeoff flaps, jasně to jsme měli. After takeoff landing gear up, flaps up, jasně. Tak a potom tu máme descent, to nás čeká až za dlouho. No spíš pro mě za dlouho, pro vás za chvilku. No ale tady jsme krásně stáli, tady jsme vypushbackovali a jeli jsme krásně na tuto dráhu, kde jak jsem říkal, tady jsme museli počkat a než zlítne to letadlo. No krásně jsme zlítli, no docela to bylo docela, no to letadlo úplně není jakoby přesný, že to prostě když zlítnete, tak hned musíte letět rovně, ono to nějak zatáčí, nevím jestli to je letadlem nebo vítrem. Každopádně já to řešit nebudu, tady krásně už letíme směr Toronto. Ale jo, doufám, že se vám tady ten úvod líbil, užijte si let a my se zase uvidíme klasicky někde před klesáním, tak zatím. Thank you.
Tak jo, dámy a pánové, vítám vás po dlouhé době zase tady. Jo, po dlouhé, po 6 hodinách a 49 minutách. My tu samozřejmě dáme tady approach 30 klapky full, asi 147 minutů. Rychlost to je jasný, dáme si tu ještě 10 000 stop. Tak a po 6 hodinách a 50 minutách můžeme konečně začít s klesáním a yes, začali jsme teda už s klesáním, takže ještě v rychlosti zapneme seatbelt signs. To chvilku znělo to jako kdyby se vypnuly motory, jsem se docela lek. No ale asi byl pohodovej, žádný extrémní turbulence si asi nevybavuju. Taky, že jsme letěli jenom, nebo nejenom, ale z velké části jsme letěli přes oceán. No ale my jsme krásně začali s klesáním. Krásně, už v Kanadě dávno. Tam máme docela divoký počasí, tak uvidíme. A tam jakoby nebudeme přistát, to je jasný. Uvidíme, jaký v Torontu budeme mít počasí. To se nechte překvapit, uvidíme se zase někdy dole. A přeju vám příjemné klesání. Tak zatím. Tak jo, já vás vítám tady krásně dole při finalu na dráhu 23. Už si tamhle krásně máme vidět. Takže flaps 15, koukněte se na ten výlet na Toronto. Jo, když tady letadla přistávají v noci, nezávidím jim, ale každopádně to musí být výhledy i tak. Mně by to jakoby vůbec nevadilo. Tak, flaps 17 i flaps 18. Tak jo, gear down. Flaps, kolik tam je? Jo, 20, flaps 25, no už se to blíží, jsem zvědavej na landing. Dlouho jsem s tím letadlem nepřistával, takže se docela bojím, že si poškodím ty dobrý landingy, co mám poslední dobou. Tak a flaps full. Tak uděláme landing checklisty, speed break jasně na armed. Tak checklist completed. Tak jo, autopilot off, mám nad ním kontrolu, takže jdeme přistát. Touchdown. Reverzi. Tak, reverzi pryč a jedeme tady z dráhy. Tak jo, můžeme dát speedbreaky nahoru, klapky taky nahoru, můžeme vypnout landing lights, runway light, zapneme taxi light, vypneme strobe light, zapneme APU, tak tady pojíždíme přes dráhu 15 zprava, 33 levá.
No, abych řekl pravdu, tak to nebyl úplně landing ten, který jsem chtěl. Uvidíme, co ukáže Volanta, jaký landing, ale dneska si myslím, že jsem to docela podělal. Každopádně teď nás čeká docela dlouhý taxování na nějaký gate. Tak, takhle bychom to mohli zaparkovat, takže parking brake set. APUčko máme nastartovaný, takže engine 2, engine 1 off. To je zvouček, ty kráso, no. Takže zapneme externí napájení, vypneme APUčko, vypneme beacon, navigation logo, wing lights, vypneme taxi, vypneme anti-ice, seat buildy, vypneme window heaty, vypneme IRSka, vypneme hydrauliky, vypneme a fuel pumpy, vypneme vyštěpěky samozřejmě. No dámy panové, a já vás vítám teda v Torontu v Kanadě. Koukneme teda na to, takovýhle jsme měli approach, kde to nebylo nic speciální, jenom pár zatáček, jak jsem říkal na začátku, a jsme tady. Landing, jak jsem mohl očekávat, byl tvrdší, byl minus 270 fpm. Jo, mám takový pocit, že možná byl i pozdější. Já jsem očekával, že přistaneme, spíš dosedneme někde v tady těch místech, no. Není to jako zase takový kus, ale minus 270 fpm je docela už tvrdší. Ale jak jsem říkal, já jsem s tím letadlem nelítal dlouho. A ani mi ty landingy nikdy moc nešly s tím letadlem, nevím proč se mi s tím letadlem přistává blbě. Asi je to možná tím, že přistávám jenom s malýma letadlama a nejsem zvyklý přistát s velkýma. Ale věřte mi, dělal jsem, co jsem mohl. Každopádně jsme opouštěli dráhu, čekal jsem, že ji opustíme tady na H2. Nakonec jsme teda využili víc tý runway. No a zase dlouhý taxování jsme teda dneska měli. Abych to ještě víc upřesnil, jsme tady momentálně. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr. Já jsem tady krásně v gateu, koukám, že je to dost propracovaný. To je jakoby nádhera, každopádně tady ještě průk letadlo, aby jsme se fakt rozloučili. Tak, aby jsme se ještě prohlídli v plný svý kráse. No ale jak jsem říkal, dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. A taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně FlyOndrovi, za jeho neskutečnou podporu. A jo, my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus. Thank you.